štěstí, jak pes označuje předměty, označuje, nenosí, označuje. Říkejte jenom označuje, protože nedej body, nelech, ale sed. Oni by vám za to body nevzali, když neřeknete, že zalehává, že označuje. Označovat může během stopy, i sednutím, lehnutím nebo bez stop. Jo? Takže zkuste to takhle. Ano. Ano, soustředte se psa zase na sebe. Ano, tak mě odjehněte kolem do kola. Ano, správně. Ne. Nepředbíhej.